Pane Kozle, bez bodu, ale se ctí. Tak se ctí asi ano, myslím si, že ten závěr jsme přimáškli Spartu, jako se to tady asi dlouho třeba nevidělo. Ale jsem trošku zklamaný, protože si myslím, že kvůli těm 5 minutám po půli jsme ztratili ten zápas. I první poločas jsme mohli řešit líp ty breaky naše a tam, když jsme se dostali do vedení, tak by to měla Sparta samozřejmě těžší. Jak lichotí trenérovi, který má poslepovaný tým s decimovaný Marotkou, že Sparta doma v zastaveném čase zdržuje? Jo, tak říkal jsem, že jsem to třeba dlouho neviděl, ale samozřejmě asi ta jejich kvalita se prokázala prostě po té půli, tam jsme do té 60. 65. minuty vypadli z role po těch gólech, ale což je asi logický a jsem rád, že se do toho zápasu vrátili. Čím si vysvětlujete právě tu špatnou 10-minutovku v druhém poločase? No, tak nevím, no tak nepřišli mi v kabině kluci, že by byli nějaký jakoby zklamaný z té první půle, spíš odhodlaný, ale udělali jsme prostě jednu chybu tady přechodovce, ztráta míče a dostali jsme první gól a než jsme se z něj zpamatovali, dostali jsme druhý, takže to rozhodlo ten zápas. No, jak to navíc mohlo být, kdyby třeba Tupta na konci prvního poločasu vystřelil, nerozhodlo to i trošku neproměňování takových šancí? Jo, tak to jsem hráčům, nechci říct vyčítal, ale zdůrazňoval, že prostě jestli teď chceme uspět, tak tyhle ty situace, kdy tam byly první půli 2x3 na 2, de facto 1x2 na 1, tak prostě musíme vyřešit líp. Dlouho jste spekulovali, jak vystřídat, potom nakonec šel do hry Horský. Nebude teď pro vás jenom takovým ideálním žolíkem, když máte nástupy tak skvěle? Jo, tak já jsem za to rád, protože i minule, i dneska vlastně tam přišel, střelil branku a mohl i druhou, možná tam mohl některé situace ještě taky vyřešit o trošičku líp, ale samozřejmě jsem rád, že se mu daří střelecky.